Zdravím všechny, já jsem Miraz a dneska bych vám chtěl ukázat, že to není jenom o tom tréninku, ale je to i o tom, že děláme videa, které mají 2-3 minuty, ale stříhá se to několik hodin, je zatím jako hodně práce. Vlastně mezi tím většina týmu sedí na prdeli doma a píše mi, kdy už to bude, Miraz? Už to máš? Je to dobrý? Ne, není. Brambor jsme vlastně založili s Ondrou. Bylo to původně myšleno jenom tak, že budeme chodit ven si šermot, aby jsme se hýbali, že jo. Postupem času se k nám připojil Radek, potom další a zjistili jsme, že máme najednou víc možností. Takže jsme začali dělat scéniku, začali jsme dělat vtipné scénky, teď se budeme snažit o nějakou tu techniku ale chceme to posunout trošku někam jinam ještě. Máme v plánu takový fun filmeček. Každopádně Brambor teď slaví rok od svého založení, takže jsem si pro kluky připravil takový překvápko. Je to vlastně průřez tím, jak jsme začínali, jak jsme se zlepšovali, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo. Je to hodně. Ještě jedna věc jenom. Chtěl bych strašně moc poděkovat Torinovi, který nám vlastně vyrábí zbraně, výbavu veškerou a byl jeden z mála, kdo nás provedl bitvou pod horou. A za to moc děkuju. A doufejme, že se někdy uvidíme ještě na nějaké takovéhle akci. Takže dejte odběr. Teď. Výborně. A pojďme se na to kouknout. Profesionální vybavení Brambor. Brambor LARP.